Rychlostní silnice R35, úsek Vysoké Mýto, Mohelnice. Stavba Vysoké Mýto, Cerekvice. Tato 11,5 km dlouhá stavba začíná západně od Vysokého Mýta a pokračuje západním obchvatem města. Dále je trasa vedena mezi obcemi Džbánov a Hrušová v souběhu tratí Českých drah a končí za obcí Cerekvice. Na této stavbě jsou tři mimoúrovňové křižovatky – Vysoké Mýto Západ, Džbánov a Cerekvice. Západně od Vysokého Mýta je R35 napojena na předchozí stavbu mimoúrovňová křižovatka Sedlice dálnice D11 v mimoúrovňové křižovatce Vysoké Mýto Západ. Trasa je vedena západním obchvatem kolem Vysokého Mýta a na jižním okraji města je navržena mimoúrovňová křižovatka Džbánov, která je křižovatkou se silnicí 3/357/19. Dále je trasa vedena v souběhu s tratí Českých drah, silnicí 1/35 a jihozápadně obchází obec Hrušová. Mimoúrovňová křižovatka Cerekvice se nachází mezi obcí Cerekvice a Litomyšlí a napojuje na R35 Litomyšl ve směru od Hradce Králové.